Partnerem tohoto pořadu je veterinární klinika Klavet www.klavet.cz. Dnes bych vás rád pozval do veterinární kliniky Klavet za panem doktorem Peškem. Dobrý den, pane doktore. Dnes si budeme povídat o želvičkách suchozemských. Když si pořídíme suchozemskou želvu, jak se o ní starat, co jí zabezpečit pro to, aby bylo co největší naděje, aby přežila, protože rozhodně to nejsou zvířátka pro laiky nebo pro děti, už vůbec ne. Určitě ne. Želva není hračka, to je první věc, kterou by si měl každý uvědomit, a i když se zdá, že nepotřebují žádnou péči a oni opravdu jsou skromné, přesto jim musíme věnovat pozornost a vytvořit jim podmínky pro to, aby prosperovali. Jedině potom oni budou v podstatě šťastné a nám budou dělat radost. U želv je asi takový největší problém, že co se týká zdravotního stavu, že něco není v pořádku, to většinou se zjistí, až už to zvířátko většinou umírá. Je to pravda? Určitě u plazů obecně problém v tom, že příznaky nemocí se zjišťují obecně pozdě, protože v podstatě jediný příznak je ten, že želva nám nebo jiný plaz přestane žrát, nechová se standardně, není aktivní. A my v tom případě máme velmi omezené možnosti za prvé diagnostiky a za druhé i terapie, protože metabolismus chladnokrevných zvířat je úplně jiný než nás teplokrevníků. Předem bychom si měli asi říci to, že většina nebo asi skoro všechny suchozemské želvy vyžadují povolení CITES, což je tedy doklad o původu želvy. Povolením CITES my zajistíme, že populace želv ve volné přírodě určitě se nebude rapidně měnit a za druhé se omezí nelegální obchod mezi státy. Já jsem navázal na toto povolení jen kvůli tomu, že pokud si zájemce o chov želvičky jde koupit do Zverimexu zvířátko, tak aby si dal pozor na to, aby toto povolení dostal zároveň se zvířátkem. Určitě, ale já si myslím, že v současné době problémoví prodejci a obchodníci naštěstí už jsou na ústupu, takže riziko, že potom budou problémy, si myslím, že se zmírnilo. Takže jsme si želvičku koupili a zajdeme za veterinárním lékařem, aby nám udělal základní vyšetření, případně nám poradil s dalším chovem. Určitě. My se potom soustředíme na to, aby jsme zjistili, jaký je zdravotní stav. Nejčastější problémy spočívají v tom, že krunýř té želvy je měkký, že má konjunktivitu, znamená zánět spojivek, že kůže není úplně v pořádku, někdy se vyskytne, že ty zvířata mají průjem. Tohle to všechno my dokážeme vyšetřit trus laboratorně, tím pádem zjistíme, jak moc je to zvíře začervené a podle toho nasadíme antiparazitární léky, které většinou jsou velmi důležité. Ať už jsou tam parazité protozoální, to znamená jednobuněční nebo mnohobuněční, většina plazů nepříznivě reaguje na zamoření parazity. Potom u struktury a tvaru krunýře je důležité správně nasvítit terárium nebo místo, kde se želva pohybuje, protože potřebuje určitou specifickou vlnovou délku světla. Pokud ji nemá, nevytváří si potřebné vitamíny a tudíž dochází k měknutí a špatnému vývinu krunýře kostí. Další problém při aklimatizaci nebo změně prostředí je u želv záněty spojivek, záněty nosní dutiny, a to dost často také sledujeme a potom musíme samozřejmě léčit, aby se to nerozvinulo do podoby těžkého onemocnění, kdy s tím moc nelze udělat.
Takže na želvičku byste asi doporučil vyhřívané terárium, případně nějaký letní výběh, ale to asi za předpokladu opravdu teplého počasí. Samozřejmě. Optimální je terárium, které má několik termozón, kdy ta želva si sama podle své potřeby může vybrat teplotu, která ji zrovna v danou chvíli vyhovuje. To je optimální. Pokud to nelze, alespoň jeden zářič, kdy želva si koriguje vzdálenosti od zářiče teplotu. Výběh v létě, proč ne, ale pamatovat na to, že to je jenom výběh, že tam ta želva nemůže žít celé léto. Pane doktore, co se týká potravy, asi byste nedoporučil úplně nejpestřejší stravu pro želvy. Vychází to z prostředí, ze kterého želvy pochází, které většinou není na potravu nejbohatší. My se snažíme samozřejmě, respektive chovatele, jim želvám dát co nejlepší, ale tím je známo, že s pestrou a hodně energetickou stravou se život želv zkracuje. Proto je zapotřebí opravdu dávat to, co potřebují, a nepřekrmovat. Vyváženou stravu, obohacenou o vitamíny, které my jim dát nemůžeme, samozřejmě ano. Pokud to nejlze jinak, třeba i injekčně, teďko mě krásně kousla. Takže mýtus, že želvy suchozemské jsou poměrně nenáročný tvor, nenáročný tvorové, je opravdu jen mýtus, jak tady si povídáme s vámi. Ano, to je mýtus. A asi by každý si měl spíš opravdu pečlivě zvážit, rozhodnout, jestli ať již pro sebe nebo i pro své děti dopřát to, že by jim koupil želvu a ohrozili tak na životě. Samozřejmě. Tam je určitě důležité zvážit všechny pro, proti, při koupi. Dostatečně se informovat buď u nějakého zkušeného chovatele, popřípadě u veterináře. Ten mýtus asi vychází z toho, že želvy moc se zvukově neprojevují, maximálně na vás může zasyčet a z toho nepoznáte, co si o vás myslí. Takže já bych poděkoval panu doktoru Peškovi z veterinární kliniky Klavec v Klatovech a budu se těšit někdy u dalšího dílu klatovského hobby magazínu. Naschledanou. Naschledanou. Partnerem tohoto pořadu byla veterinární klinika Klavet. www.klavet.cz